Je možný, že právě teď streamu na Twitchi, tak neváhej a nabíhej. První odkaz v popisku. Hej, co se mám dělat, aby se nepotil? Mám si koupit nějakou mouku, kterou si budu dát na ruce, nebo co? A tyhle tam bude tak 5 lidí určitě. A midou EU ještě. Fuha. Píči, let's go. A koukajte, tady týpek mi dá prostě na jeden hit, mě zabije. Rukovnicí. Já to vím dopředu. Tak nevrže levej. Hej, jako takhle, čekal jsem, že teda na těch bodech jako budou aspoň nějaký jako lepší týpce, co si budem. A než tady na každý uku WT prostě. Že by nějaký pořádný build fight? No pojď, no pojď, no pojď. Tak prej ne, no. Já jsem se těšil na nějaký pořádný build fighty. A 6 kill, hej, to je not bad, či? Děkuju za donate ping. Čus. Hej kluci, na 233 bodech dám 20 jak nic, jak vyšitu. Ale vůbec nejde, jsou nějaký týpečci, že jo? Jak se máš, kámo? Za minus 89 si říkal, jo? To je úplně kámo, jsem tam jenom jepý buff, tyjo, spoza stromu. To je ti šibené. Co? To je... Je ti, kámo. Je ti. To ne, halo. To mi nemá dát damage, či? Editni se dolů, kam? Editni se dolů, editni... A ty po mě nestříjí, nebo střejím po tobě. Pretty good player. Kdybys měl zatím kappa face, tak jako řeknu si OK. Let's go baby. Lepší vyhrává, no, kluci ušatý. Hej, halo, proč mi to dal damage? Hej, kámo, tě chci zabít. Rozumíš tomu? Easy, P. 16 kg, 23 lidí zbývá, já si myslím, že not bad, kluci, já si myslím, že not bad. Jako můj play je třeba úplně hnus, úplně špatný, ale tak jako, co s tím uděláš, jo no. Ahoj, Secret Zipixi, čus, mě zajímá, jaká bude endgame, že se to tady všechno postřílel. Hele jo, kámo, brácho, tohle ruch chci vyhrát. Už máš ten svůj support creator? Ano, šéfe, můžeš ho použít. Atlantis, pomočka do DEU, budu strašně moc rád. Strašně moc, kámo, fakt jako no kapa. Já prostě chci dát 20. Čete, co si budem, na 250 budek dát 20 kilů. Fuh, jako Mitro dal v čempionu, dal prostě, nevím, taky 21.
čus. Jako tyhle ty se chcem vyhnout, no tam prostě ty build fighty jsou takový jakože RNG, jak se to seká. Narození nový kontent, hej je veď, ale na narozky prostě tahle gameska by byla dobrá, co? Hej, nahoře je vlastně to dělo, že jo? Takže můžu někam dělem ještě, nice. Uvidíme, kde bude zóna, 16 sekund. Čete, ještě jeden kill, ještě jeden kill, pojď po mě, na 250 bodech, 20. Pogu. Na 16 ku 9, dvojitý pogu. 30 kill hype, ne, to nedáme, 30, nedáme. S tím, s takovým, s trochu štěstí, tak tu 20 dáme, ale na 30 si nevěřím, bohužel. Děkuji za saba, Vady. Děkuji moc. Jeden kill, pome. Děkuji za saba, Dominátore, můj milovaný stream, čo tišivé. Děkuji, Domčo. Děkuji za saba, Domíku. Hej, kluci, nebojte se, já nekoušu. A kde je ta endgame, no? Jako to jsem tolik lidí tady vystřílel, jo? Nebo? Tenhle bude dobrý, ale... Nevím proč, ale mám pocit, že tohle mě zabije. Let's go, 20 kilů, kluci ušatý. Jak řízek, hahaha. Hej, víte co, řeknu vám takovej vtip, jo. A nejsem si jistý. Artix, Alkan, Halien a takový streameři, tak oni mají 250 bodů a kempí tam. Jde WK na 250 bodech a má 20 kilů, co? Kámo. Jestli to nevyreučete, budu hodně mat. Let's go, kámo! Ahoj. Čo ti šivé, hoši? Myslím, že máme český rekord, jak nic. Na 262 volek 27 kilů, to ti jeb, kámo, 27% lovy, prostě jsem se jebal. A to ti jeb, kámo. Já jsem god, kluci, na 16 kudy vidí, no. Hej, hoši, tohle je určitě 100% český rekord, 100% prostě, neříkej mi, že někdo v Česku na 262 bodech dal 27 kg. Děkuji, Buginko,
pojí jedna vena. Ale teď ne, promiň. Oh, wow. Kámo, díky za skin, za 2 KV baxu. Tím, čo to dej taky dovedať, poděkujem. Tady Bugince, že jo. Díky moc, šéfe. Ty koko. Už to tam vypadá tak dobře prostě, těch 27 killů, kámo. Hej, to je moje hajkovka na streamu.